Takže jsme měli nádhernou konferenci mládeže. Byli jsme na cestě v roce 2016 a lépe řečeno jsme tak nějak chtěli vykročit do celého toho roku a dnešní slovo, který jsem si připravil pro vás, protože teď tu nejsou jenom mládežníci, ale církev, ale je to takový dovršení nebo taková tečka za tou konferenci, abyste si to mohli užít i vy tady, i vy, co posloucháte. A téma dnešního slova je vznešená cesta. Vznešená cesta. Víte, my máme, ne vždycky, ale poměrně často díky nějaký historický zkušenosti dojem, že opravdový věřící je takový ten, co má takový hrb, co není vidět, prostě co se snadno přehlídne, protože on je tak pokorný, že je z toho hrbatý. A víte, pokořit se před Bohem není si ubližovat. Pokořit se před Bohem znamená uznat, že je, uznat, že je víc než já a oddat se mu zcela. A rozhodnout se jít v každé oblasti svého života jeho cestou. Kdo tohle má ve svém životě, je pokorný člověk. Kdo tohle nemá ve svém životě, je pyšný člověk. A Bůh miluje pokorné lidi a miluje i pyšné lidi. Pravda je, že pokorný se mu líbí o něco víc. Ale pojďme dneska se do toho podívat trošku víc na tuhle cestu, kterou tě Bůh zve. Je třeba to zhodnotit. My lidi jsme tak stvoření a tahle kultura nás tak sformovala, že jen tak do něčeho nevstoupíme. Musíme vidět smysl těch věcí, rozumět nějak tomu, proč bych měl vzít svůj život a vzít svůj čas a vydat se nějakou cestou života, když nevidím smysl. Ale když v tom smysl vidím, tak si řeknu, no, to má smysl. Já jsem jeden ze seminářů, který jsem vyučoval, tak jsem dal těm mladým lidem jednu hlubokou radu, že mají spát. Že mají spát, když je čas spát. A přišel pak za mnou jeden bratr a říká, ty jsi to tak vysvětlil, že mám spát, že jsem se rozhodl, že budu chodit včas spát. Víte, až když člověk pochopí, proč dělat to, co je správné, my jsme prostě takoví, tak se proto rozhodneme, když jsme duševně zdraví. Někdy ta nemoc je tak veliká, že potřebujeme uzdravit ve své duši, aby jsme mohli dělat správná rozhodnutí. Začneme s přísloví 15.24. A tenhle oddíl písma je oddíl, který velmi ovlivnil můj vlastní život a stále ovlivňuje a naší církev tam na jihu. A tady je psáno, cesta života vysoko je rozumnému proto, aby se uchýlil od pekla dole. Já to vezmu ještě z jiného překladu, novějšího. Rozumné vede vzhůru cesta života, aby unikli peklu v hlubinách. Takže tenhle oddíl mluví o takových dvou základních věcech, že je tu nějaká životní cesta a že jsou tu nějací lidé, kteří po ní jdou. Když to řeknu jednoduše, každý z nás jde nějakou cestou. Člověk, který ztratil životní cestu, ztratil svůj životní význam, ztratil chuť k životu a když většinou se stává, že sebebrach napíše dopis na rozloučenou. A ať je ten důvod jakýkoliv, ten hluboký význam je stejný. Já jsem ztratil cestu, v podstatě říká. Já nevím, proč žít dál. Já nemám směr a nemám cíl. A ztratil jsem ho z různých důvodů, bolesti života přijdou z různých důvodů, ale tenhle princip zůstává. Dokud je cesta v životě, tak je naděje nějak v životě a tak je i vůle pro život. A písmo nám ukazuje, že jsou dva hlavní směry, kudy vede cesta pro život člověka. Jedna cesta vede vzhůru, je to ta vyšší cesta, a jedna cesta vede dolů. Je to ta nižší cesta. Je to život, který žijeme. My máme možnost se rozhodnout, jakou cestou se dát. Jakým životním způsobem se dát, když to takhle řeknu. Protože ne vždycky si můžeme zvolit okolnosti, do kterých se náš život dostane. My máme velkou míru svobody v naší zemi, tudíž můžeme hodně rozhodnout ve velké míře o životních okolnostech. Můžeme plánovat, přemýšlet o tom,
ty mocní rozhodují v určitý části i o našem životě, ale ta míra svobody je ohromná. Ale přestože žijeme v zemi, kde je ohromná svoboda, stejně se ti stanou, přijdou okolnosti, které jsi neplánoval, o kterých jsi neuvažoval. Někdy je to nádherný vzestup, někdy je to nenádherný sestup, když to takhle řeknu. Okolnosti můžou překvapit ve svém dobru, můžou překvapit ve svém zlu. Ježíš řekl, na světě budete mít soužení, ale buďte stateční. Já jsem přemohl svět. Haleluja, my máme naději do všech okolností. A když mluvím o tom, že na tobě je se rozhodnout o způsobu života, který bude žít, tak tím říkám, že všechny okolnosti neovlivníš ve svém životě. Ale jak se rozhodneš ve svých okolnostech, to je na tobě. Ty nemůžeš ovlivnit všechno dobro a zlo, který tě tady potká. Kdo ti to slibuje, je lhář, protože Ježíš to neslíbil. Ježíš jasně říká, že dokonce býváme svíráni a ne zcela zničeni. Býváme bezradní, ale ne zoufalí. Nemáme jenom ty nádherné chvíle tady na tomhle světě. Máme i těžké a složité chvíle na tomhle světě, protože celý svět leží v tom zlém. Ale rozhodnout se, jakým způsobem budu žít ve své okolnosti, ať je dobrá nebo zlá, je na tobě. Jestli jsi při smyslech, jestli jsi tak duševně zdravý, že se můžeš vnímat a můžeš přemýšlet o svém životě, tak je na tobě, jak se rozhodneš ve svých okolnostech, v kterých jsi. A to je důležité, abyste tomuhle rozuměli. My si myslíme, že můžeme vždycky za všech okolností změnit všechny okolnosti, ale my můžeme ve všech okolnostech, do kterých se dostaneme, se rozhodnout, jakou cestou půjdeme ve skutečnosti. Půjdu vyšší, anebo půjdu nižší. Víte, ono nás to láká, to samokazuju, nahoru, dole, dolů, ale jestli zrovna teď je nějaký kázání na druhé straně země koule, tak ten kazatel ukazuje nahoru pro mě dolů a pro něj dolů pro mě nahoru. Takže víte, tady se nemluví o těch vyšších cestách a těchto větších věcech, tak tady se nemluví, že to je jakoby nade mnou, jakoby o pozici v prostoru, ale o pozici v bytí. Protože vyšší cesta tě uvádí do vyšší kvality života. Do většího, dokonce můžu říct i významu. V určitý míře máme všichni stejný význam, ale když jdeš vyšší cestou, tvůj život může ovlivnit víc na tomhletom světě. Naopak, když si zvolíš nižší cestu, tvoje lidství se začne degradovat. Začneš, to znám tady mezi lidmi, oni řeknou, tyjo, ten člověk se chová jako zvíře. Ten člověk se ani nechová jako člověk. Proč? Protože jde cestou, která něco dělá s jeho lidstvím. Nějak ho snižuje. Není to o tom, že chodí níž. Prostě ty lidi, co neposlouchají Boha, to jsou ty, co... Ne, často vidíte naopak, že jo? Vidíte ty lidi, kteří poslouchají Boha a jsou tady. Jako se Ježíš říká, aby jsme se pokořili, ponížili a o nás vyvýší. Takže to není o tom, jak zrovna si vysoko v prostoru, ale jak si vysoko nebo nízko na své životní cestě. Jakou cestou jdeš? Jdeš tou vyšší, tou cestou vznešenosti, nebo cestou nižší? To je něco o cestách a pak je něco o těch lidech, který chodí. Písmo mluví o tom, že pro rozumné je cesta života. Pro ty, kteří jsou rozumní. Rozumný člověk uvažuje o svém životě a snaží se při zdravém rozumu zvednout prostě svůj život na vyšší cesty. A pak je jedna nejvyšší cesta. A to je Boží cesta. Pamatuj si, že ten nejlepší život, který můžeš prožít, je na Boží cestě. Všechno jiné, co zvolíš, už je menší ve svém dobru, velikosti a plnosti. Když mluvím o Boží cestě jako o ten nejúžasnější, tak nemluvím, že je to ta nejjednodušší. Že je to ta, kde to bolí nejmíň. To bych vám lhal. To bych byl lhář. Boží cesta je ta nejdražší cesta, největší cesta a udržet se na ní stojí největší cenu. To tak bývá, že? Když chci něco kvalitního, pořádného, tak ono se zvedá cena. Jednou
jeden bratr z Ukrajiny mi řekl, že prodává iPhony a že má 3 kategorie cen. Všechny se vyrábí v Číně, ale až ty nejdražší jsou ty opravdový. Já jsem do něj koukal a jsem si říkal, jak je tohle možný. On říkal, no někdo se koupí tu nejlepší, ale má značku, ale pravda, že vydrží nejmíň. Protože to nemá tu cenu, není to tak udělaný kvalitně. Já jsem tehdy se teda zasmál, ale tohle mě ve snu nenapadlo, ale nikdy je realita ještě živější než celý sny. A všechno, co má hodnotu, nebo čím je něco jakoby kvalitnějšího, většího, tak roste hodnota. Musíš víc zaplatit. A my tady mluvíme o boží cestě, jelikož máme jenom pár minut dnešního dne, na tohle kázání, takže já teď nebudu mluvit o těch nižších cestách. Písmo mluví, že to jsou všechny cesty tohodle světa. Takže s tím jsem hotový. A teď budeme mluvit o té nejvyšší a na té nejlepší cestě, kterou člověk může vykročit a jít. Co o tom mluví Pán Ježíš? Pojďme do Jana 14:6. Tady sám Ježíš říká, já jsem ta cesta, pravda i život. Nikdo nepřichází k Otci, než skrze mne. Takže boží cestu, kterou Bůh dal každému člověku, ta cesta se jmenuje Ježíš Kristus. Jeho bytí, jeho dílo a jeho učení. To je cesta, kterou Bůh dal pro každého z nás. Ve skutcích se píše, že tomuhle světu není dáno jiné jméno. Není dáno jiné jméno lidem pod nebem, skrz který by mohli dojít záchrany. Není jiná cesta. Ježíšovo bytí nás zachraňuje. To je cesta života. To je to, co nás uvádí do něčeho vznešenějšího a většího. On je Bůh. On je slovo, který se stalo tělem. Kristem Bůh tvořil tenhle svět, ve kterém žiješ. A Kristem, slovem, Bůh tvoří svůj svět ve tvém životě i dnes. Boží lidé, zapamatuj si jednu věc, jestli chceš být na boží cestě. Na počátku všeho, kam vykročíš, musí být jeho slovo. Ne silný dojem. Ne? Na počátku byl silný dojem. To mají mnozí lidé, ale takový silný dojem z toho. Díky Bohu za silný dojem. Ale když, jestli to byl Jeremiáš nebo Ezechiel, konfrontuje falešní proroky, tak je konfrontuje slovem vidění svý srdcí následují, ne slovo Hospodina. Vidění svých srdcí následují, ne slovo Hospodina. Zamiluj si Boží slovo. Protože být se slovem Božím znamená být s Ježíšem. On je Bůh, ještě než byl tenhle svět. Jím Otec tvořil tenhle svět. A všechno nebeské, co přijde na tenhle svět, může přijít jedině skrze Ježíše, skrze slovo. Proto máme podobenství o rozsévači. To je to slovo, které zapadne do srdce člověka. A když vyroste, je to úžasné. Takže jeho bytí je naše cesta. On jako Bůh je cesta Boží pro náš život. On jako člověk je spasitel. On nás nezachránil jako Bůh, on nás zachránil jako člověk Kristus Ježíš. Člověk, který hříchu nepoznal. Ne, že by nevěděl, jak vypadá, všude kolem něj byl, ale on ho jakoby nevyzkoušel. On neudělal hřích. On poznal, co je hřích, ale on neudělal hřích. Takže to je to, co nás zachraňuje. Jeho bytí, to je ta vyšší cesta, kterou Bůh dává. A taky jeho dílo. Že co s vykupitelem, který by nevykoupil? Co s Ježíšem, kdyby nešel na kříž? On se narodil být spasitel, ale kdyby tam nešel, tak by nás nezachránil. Takže jeho bytí je cesta života. Jeho dílo je cesta života. Je to evangelium, to je boží moc ke spasení každému, kdo věří. A jeho učení je cesta života. To je to, co formoval, co dává člověku život. Když ti nesejdou z očí boží slova, boží učení, tak budeš žít to, co Bůh říká. A když budeš žít, co Bůh říká, tak tě bude provázet zdar a úspěch v životě.
Takže Ježíš je cesta od Boha pro každého člověka, ať tomu věří nebo nevěří. Není jiná cesta, ta nejvyšší. Není jiná cesta od Boha než Ježíš Kristus. Jaký vztah má člověk Ježíši Kristu, takový vztah má k němu Bůh. Počkej. Je jedna věc, co se neliší. Bůh miluje všechny, ať jdou tou cestou, nebo nejdou tou cestou. Ale písmo zrovna tak říká, že bez víry je nemožné se Bohu líbit. Takže Bůh miluje ty, kteří se mu líbí, Bůh miluje i ty, kteří se mu nelíbí. Myslím, že se všichni líbíme. Mně se třeba nelíbí, když moje děti dělají něco, co se mi nelíbí. Ale vůbec to nemění o můj vztah k ním. Já je miluju a dělají věci, které se mi líbí, nebo které se mi nelíbí. Akorát, když dělají ty, co se mi líbí, tak se u toho usmívám. A když dělají ty, co se mi nelíbí, tak smích se ode mě vzdálí. Jo. Ale miluju je pořád stejně. My někdy máme nějaký představy. Bůh miluje každýho člověka stejně. Každý člověk má cenu Kristova života. Ale líbí se mu ty, kteří chodí vírou. Kteří chodí po Boží cestě. Haleluja. Buď svobodný, jestli si myslíš, že ne, tak jo. Čím víc budeš chodit po té cestě, budeš moct zažívat větší přízeň. Proč? Protože Bůh ti bude moct víc důvěřovat. A když ti Bůh bude moct víc důvěřovat, tak ti víc věří. A když ti víc věří, no tak poznáš v tom víc Boha. A je to vždycky volba, kterou musíš volit ty a já. Protože na počátku všeho, co Bůh dělá, je něco maličkého. Je to slovo. A jak se o něj staráš přes všechny okolnosti života a necháš ho růst, tak začneš zažívat víc a víc Boží milost, která vychází z jeho slova. Bůh má rád všechny stejně, ale někteří se mu líbí víc a někteří míň a musí se s tím poprat ty. Musí se rozhodnout, jak se chceš líbit Bohu. Je to ve tvých rukou, jakou cestou půjdeš. A takže jsme si něco řekli, že je tu cesta, horní, dolní. Cesta, ta nejvyšší je Ježíš Kristus. A teď kam vede ta Boží cesta? Kam nás vlastně má dovést? Až to lítá do nebe. A to... Pojďme se zamyslet, co říká Ježíš, kam nás má dovést on. Vrátíme se do Jana 14:6. Ježíš řekl, já jsem ta cesta, pravda a život, nebo i život. Nikdo nepřichází k Otci, než skrze mne. Takže cíl Boží cesty je Boží přítomnost. Nikdo nepřijde k Otci jedině, než skrze mne. Víte, my jsme zvyklí kázat evangelium. Evangelium je dobrá zpráva, díky Bohu, že aspoň nějaká na tomhle světě. To je opravdu dobrá zpráva. Svojí podstatou nejnádhernější zpráva, kterou si kdy slyšel a uslyšíš. To je evangelium Ježíše Krista. A často, když oslovujeme lidi, tak je vábíme dobrem a vábíme je blahobytem do Božího království. Říkáme, přijď k Ježíši a všechno bude fajn. Evangelisti to takhle mají jasno v tom. Přijď Ježíši a všechno bude fajn. A spoustu lidí uvěří, protože chtějí, aby věci byly fajn. Jsou duševně zdraví, takže chtějí, aby věci byly fajn. To u těch zdravých bejvá. Ať věří nebo nevěří. A teď vykročí za Bohem a najednou zjistí, že všechno není fajn. Že život s Kristem jim pokládá hranice a výzvy, které dosud nikdy nepoznali. Najednou oni řeknou, Ježíši, já chci být jako ty. Každý krok, který si udělal ve svém pozemském životě, chci následovat. Každou stopu, který si zanechal, do té chci vstoupit. A začnou jít. A najednou stopy vedou na poušť. Ježíši, všechno bude fajn, určitě jsi si jistý, že jako jsem druhý den na poušti, jako bude to fajn, nebo nebude. A Ježíš tak říká, bude, já tu byl 40 dní.
Chtěl jsi všechno, ne? A pak po poušti, když to přežijete. Tak si začne zpívat, zase bude snad všechno fajn. Už ta jistota není tak. Někteří řeknou, cash je, bude jednou všechno fajn. A... Ale tak nějak jdou dál. Nahoru a dolů, do slávy, i potupy a tak to dejchají. A už říkají, no už nic horšího nemůže potkat, jo. A nejenom Getsemanská zahrada. Říkají, teď už jsem rozjel svůj život, už jsem našel svoje místo v bytí, už vím, o čem je můj život na světě. A teď do toho vstoupím, do toho nebeského povolání. Už to vidím, jdu na to. Ale zapomenou, že musí projít údolím Getsemany. Místem, kde ani člověku nestačí jeho vlastní síla, aby zůstal věrný Bohu. Místem, kdy i anděl z nebe musel přijít, aby posílil dokonalého člověka Ježíše Krista, aby měl sílu naplnit to, proč existuje. A to už se píše na Facebooku. Ten evangelista slíbil, že všechno bude fajn. Já hynu, já hynu, já hynu. Ježíši, synu Davidu, smiluj se nade mnou. Když to tam dopíše, tak haleluja, tak... Ten anděl může přijít. To je cíl téhle cesty. Je Boží přítomnost. Ne blahobyt na tomhle světě. Ty lidi, kteří jsou v bludu, poznáš snadno. Bůh je povolá do služby a řeknou, jasný, jasný, pane, provedu, až budu mít víc času, až budu mít víc peněz, až budu zdravější. Až. A teď si tam klidně dej svoje až. Nemusíš to říkat nahlas. Klidně si tam říkat. Já neznám křesťana, který by neměl aspoň chvilku svýho až. Takže se klidně podívej kolem sebe, i za sebe a před sebe a na mě taky. I já měl svoje až. Já jsem si nikdy žádný až neměl. Smiluj se nad ním, Ježíši, synu Davidův. Mnohem zajisté klopítáme všichni. Ne někteří z nás. Všichni. Každý má svoje až někdy. Ale pamatuj si, zbožný člověk neříká až, pane. Zbožný člověk, který jde vyšší cestou, řekne, tady je to, co ti dát můžu. Jenom ode mě neodjímej svého svatého ducha. Jestli pro tebe není největším pokladem jeho přítomnost, tak dřív nebo později budeš sveden z vyšší cesty. Sám Satan se zjevuje jako anděl světla. On ví, kde si na tebe počkat. On ví, kde ti nabídne něco, co má pro tebe větší hodnotu než ta boží cesta. A jestli pro tebe není to nejdražší, to, že on je s tebou a ty s ním, tak tě ďábel svede. A už se mu to určitě i párkrát povedlo mezi náma. Jako nikde to nebudu říkat, ale... I v mém případě. Neříkejte to nikde, oni už to stejně všichni slyší teď, takže je to i ta cesta hledání. Cesta za Bohem. Cesta, kdy se stávám slabým, aby při mě mohla být jeho moc. Cesta, kdy se stávám hloupým, aby Boží moudrost bylo to, čím žiju. To je Boží cesta. To je Ježíš. Je to Kristus ve mně. Ta naděje slávy. Nekážu sebe, ale jeho. Buďte rádi, že ne sebe, bych vám zničil život. Krista kážeme. Učit se každého člověka, napomínajíc se každého člověka, aby jsme postavili každého dokonalého v Kristu. Haleluja. Takže cíl Boží cesty není tvoje plná peněženka. Cíl Boží cesty není to, že budeš vždycky zdravý. Na tomhle světě, v kontextu tohle světa. Že budou tě mít vždycky všichni rádi. Že všechno bude fajn. To je blud. Ježíš řekl, budete mít soužení na světě. Ale já jsem přemohl svět. Díky pánu, že to zase není učení. Teď jsi křesťan, tak si to užíváš do konce. Sámý soužení. Ne, díky Bohu. Bývají vzestupy, ale jsou i těžké chvíle. A nemá smysl předtím zavírat oči. To je Boží cesta do Boží přítomnosti. A co se stane, když budeš v Boží přítomnosti? Už i tady na tomhle světě. Pojďme se podívat do Bible.
Židům 13. Židům 13, 5 a 6. Musel jsem nějak získat čas. Nikdy se nemůžu vyznat ani ve svých poznámkách. Haleluja. Židům 13, 5 a 6. Veďte nezištný život a buďte spokojeni s tím, co máte. Vždyť on řekl, nikdy tě nenechám a ani tě neopustím. Takže můžeme směle říkat, Pán je můj pomocník, nebudu se bát. Co mi může udělat člověk? Zabít mě, zbít mě, okrást mě, hád mi, zradit mě. To všechno lidi můžou udělat, ale to nikdy neudělá Bůh. To on nikdy neudělá. A když je on mým pomocníkem, on mi pomůže. On mě nikdy nenechá pokoušet nad moje možnosti, ale s každou zkouškou způsobí východisko, abych mohl obstát. Bohu pak chvála, který mi dává vždycky vítězství v Kristu Ježíši. Dobrořeč duše má Hospodinu a nezapomínej na žádné jeho dobrodění. On ti odpouští všechny tvé nepravosti a uzdravuje všechny tvé nemoci. Haleluja! Haleluja! Bůh je dobrý, on mě nezničí, on mi pomůže v každé těžkosti. Já vím, že když půjdu s ním, tak jeho dobro bude se mnou. On mi pomůže, on mě posílí, on mě zaopatří, protože on je mým pomocníkem. Protože jdu jeho cestou do jeho přítomnosti. A v jeho přítomnosti je jeho požehnání. Já nehledám na prvním místě to, co on dává. Já na prvním místě hledám jeho. A když ho najdu, tak všechno, co je třeba k životu a zbožnosti, je mi darováno skrze poznání Pána Ježíše Krista. Bůh mi dá moudrost, kterou potřebuju a sílu, která je třeba k životu, aby mě uvedl k tichým vodám a k zeleným pastvinám. Haleluja. A proto i kdybych měl jít přes údolí stínu smrti, já se nebudu bát zlého, protože ty jsi se mnou, tvůj prut a tvá hůl mě potěšuje. To znamená jít Boží cestou. A kdo může jít tou cestou? Řekli jsme rozumní. A kdo je ten rozumný? Jak se to pozná? Nebo jakou kvalitu musí mít člověk, aby dokázal jít tou nejvyšší možnou cestou, která existuje pro člověka od Boha? Filipským 3. kapitola, verš 7 až 14. Ale cokoliv mi bylo ziskem, to jsem pro Krista odepsal jako ztrátu. A vůbec všechno považuji za ztrátu vzhledem k nadřazenosti poznání Krista Ježíše mého Pána. Pro něj jsem to všechno ztratil a pokládám to za hnůj, abych získal Krista a byl shledán v něm. Nemaje svou spravedlnost, která je ze zákona, ale tu, která je skrze víru Kristovu, tu spravedlnost, která je z Boha a spočívá ve víře, abych poznal jeho i moc jeho zkříšení a účast na jeho utrpení. Beru na sebe podobu jeho smrti, abych tak snad dospěl ke vzkříšení z mrtvých. Ne, že bych již dosáhl, anebo již byl dokonalý, ale ženu se vpřed, abych přece jen uchvátil to, k čemu jsem byl uchvácen Kristem Ježíšem. Bratři, já nemám za to, že bych již uchvátil, ale činím jediné. Zapomíná je na to, co je za mnou a vztahuje se k tomu, co je přede mnou. Ženu se k cíli, k vítězné odměně Božího povolání z hůry v Kristu Ježíši. Haleluja! Promiňte, jsem nadšenej z Božího slova. Tak tenhle život, to je velká cena. Mluvíme o nejvyšší cestě. Mluvíme o cestě svatých. Mluvíme o Boží cestě. Mluvíme o té nejvznešenější cestě, která existuje. Ta nejdražší cesta, kde musí zaplatit největší cenu. Svůj život jemu dát, aby on žil v tobě. Aby si mohl jít po té cestě. Jíte církev. Církev je Boží plán pro lidstvo, pro lidi. Sbory, společenství, církev prostě. Víte, v církvi nemůžou být všichni. Bůh chce, aby tam byli všichni. Ale v církvi a církev tvořit můžou jenom ti rozumní lidé, kteří rozumí tomu, kdo je Kristus a kteří se rozhodli jít Boží cestou
za všech okolností svého života. Jiní lidé v církvi nevydrží a nemůžou jí tvořit. Proto tolik lidí jakoby přijde do církve a pak zase jde, projdou církví. Někteří se zastaví, rozlídnou, odejdou. Někteří, kteří odešli, se zase vrací. Někteří díky Bohu taky zůstávají od začátku. Proč je tolik pohybu v té církvi? Protože když se sjedou dva nebo tři, tak je Ježíš uprostřed. To je ta cesta do Boží přítomnosti. Ale člověk musí zaplatit cenu, aby tou cestou mohl jít. Kristus se musí stát jeho životem. Kristův život, Kristovo bytí, Kristovo dílo a Kristovo učení musí být cestou pro toho člověka, aby mohl jít tou vyšší cestou. A někdo přijde do církve, protože mu řekli, že všechno bude fajn. A ono jenom zjistil, že ačkoliv ta cesta je úžasná, tak na ní není vždycky všechno fajn. A nejsou v ten daný čas třeba ochotní platit tu cenu. Proto jdou dál. Někdo jen tak řekne, říká, tak tohle, tak to ne. Někdo řeknou, tak tohle, to si ještě poslechnu. Tak to ne. Někdo přijde a řeknou, tohle, tak to jo. A říkou, já už tady byl. Já jsem odešel. Zkusil jsem jiný cesty. A zjistil jsem, že není nic většího než tadle. Nezastavíš všechny lidi v církvi, kteří přijdou. My tu nejsme o toho zastavovat je. My jsme o toho je milovat. My jsme o toho jim žehnat. Ať jsou hezký nebo škaredý. Ať jsou dobří nebo zlí. Ať jsou to boží přátelé nebo boží nepřátelé. My máme na této cestě jeden úkol. Milovat všechny lidi. I ty, kteří nás nemají rádi. A tím jim svítit na cestu. A oni někdy utečou, jdou po cestách temnot, ale když zůstaneš v té lásce, tak zůstane vzpomínka na světlo v těch lidech. Když nebudeš zlořečit těm, kteří tě zradili a ublížili a budeš jim dobrořečit a žehnat a modlit se za ně, tak oni můžou odejít někam, někdy, ale dokud ty je máš na mysli a žehnáš jim, tak jim Duch Svatý může připomenout světýlko a můžou se zase vrátit ke světlu. Ne k tobě, ale k Ježíši. On je světlo světa. Ale když Ježíš je v tobě, tak svítíš jeho světlem pro ty lidi. Ale to jde jenom tehdy, když jdeš Boží svět cestou. Cestou vznešenou. Cestou svatou. A Bůh i já doporučujeme tuhle cestu všem. Amen. Haleluja. Díky, Pane Bože, já ti děkuju, že jsi dobrý k nám vždycky a že jsi k nám plný milosti a pravdy. Já tě prosím, aby jsme si vzali ten čas na tebe víc, než to děláme doteďka. Aby jsme si uvědomili, že cílem tvojí cesty, Ježíši, cílem života s tebou, je přítomnost Boží v našich životech. Já tě prosím za to, pomoc nám se ve všech okolnostích, v kterých jsme, pomoc nám se rozhodnout jít tvojí cestou. Amen. Amen.